Po skončení mše se odebrali oslavenci k slavnostnímu přípitku ve vedlejším hostinci u kostela, kde byl uspořádán vedením městyse Drásov společně s jihomoravským hejtmanem slavnostní přípitek a oběd. Úvodní slovo měla starostka městyse Drásov magistra Martina Bočková, ale také hejtman Jihomoravského kraje dr. Michal Hašek, který nakonec podal vyčerpávající informace nejen pro Drásováky, ale i takové, které jsou hodně aktuální a dotýkají se i jiných obyvatel z okolních obcí, tedy nejen Drásováků. Drásovského znaku. Takže jsou v něm klasy a všechny ty drásovské barvy, aby to byla alespoň dočasná vzpomínka na vaše rodiště. Takže to je pro vás. Zde tady vám Jareček předám. Já jsme si dovolili ještě trošku drásovské páláky, to se na kraji bude chodit. Je to biokvalitě. A půjde všude se mnou, třeba nezůstane jenom na kraji. Má něco dobrého. Musel jsem třeba domů, jo? Já bych vyvrátil případně městí. Moc díky, moc děkuji. Jednak chci teda poděkovat za milé přijetí a jednak paní starostko, tady jsem si dovolil z bohaté hejtmanské pokladnice vybrat dvě vynikající jihomoravská vína, která nás krásně reprezentují nejenom tady, ale po celém světě. A já doufám, že společně s drásovskými radními otevřete na radnici a že vám přijde nějaká dobrá zpráva třeba z Jihomoravského kraje. Moc děkuji. A jsou tam dvě, takže si můžete pěkně rozdělit spolu. Já bych vás chtěl všechny moc pozdravit. Většinu z vás dobře znám a vy znáte mě. Někteří doslova do písmene od planech, jak už jsem říkal, paní doktorky Maláškové, pana doktora Maláška. A je vás tady takových víc. Já fakt nemám připravený žádný oficiální projev, protože jsem lehce dojat. To člověk jezdí k sobě domů většinou, aby navštívil rodiče, aby navštívil svoje kamarády. Když už to jednou za rok vyjde, tak třeba s nimi zašel na pivo, které slibujeme, někdy je to i delší čekání než ten jeden rok. Ale tentokrát jsem přijel jako hejtman kraje a přijel jsem pozdravit Drásov při velmi významném jubileu 777 let. Já jsem na Drásov byl velmi pyšný minulý týden touhle dobou, když jsem zahajoval jako jihomoravský hejtman na expu v Itálii na světové výstavě v českém pavilonu expozici Jižní Moravy, která je věnovaná vědě, výzkumu a inovacím. A věřte mi, že jsem byl hodně pyšný a se mnou pyšný byl pan primátor Vopřál, až jsem mu vysvětlil, proč, na drásovskou firmu, která tam se podílela na té expozici a měli jsme tam vlastně takovou speciální věc, on pan ředitel tam asi přesně popíše, o co šlo. To byl vlastně takový fotobioreaktor, tak abych to nespletl zase já. Takže když se takhle Drásov dostane až na světovou výstavu Expo, člověk si může stoupnout vedle toho exponátu a říct, to je z mé vesnice, z mého městyse, ze kterého pocházím, paní starostko, aby se nedotkl majestátu našeho městyse, tak věřte, že to byla opravdu pyšná minuta slávy Drásova, obráceně, protože jsem o tom hovořil samozřejmě před celou českou delegací. Takže takhle pomyslně Drásov se dostal až na světovou úroveň a já věřím, že nejenom v této oblasti podnikání, tak jak je tady Lenka, která kdysi byla mistryní všeho možného, já už ani všechny ty medaile si nepamatuju, a mnozí další, Jarnoš Pokorný a další, kteří Drásov proslavili taky na sportovním poli, a teď bych tady musel jmenovat strašně dlouhou plejádu i všech dalších, protože to nebyla samozřejmě jen krasojízda. Funguje tady LAKY, které jezdí špičkové výsledky republikově, evropsky, světově, taky s podporou Jihomoravského kraje. Tak já bych chtěl popřát Drásovu do těch dalších 777 let. Především, tak jak zaznělo v kostele, moudrost všech lidí a to, aby jsme k sobě všichni hledali cesty. Když možná máme na začátku jiné názory, tak to neznamená, že se máme nesnášet, že se máme pomlouvat, že na sebe máme donášet a vymýšlet, jak si namostíme schody. Je to přesně obráceně. Je to o tom, aby jsme využili toho, že Drásováci jsou dneska rozeseti různě po republice, po světě, někdo je úspěšný v biznise, někdo je úspěšný ve vědě, někdo je třeba úspěšný v politice, a aby jsme dávali ten drásovský potenciál dohromady. Já jsem moc rád, že se podařilo těm narozeninám drásovským taky před 14 dny schválit další podporu hasičům, protože ti si to určitě zaslouží. A až upraví hasičku, tak si dobře pamatuju, že do ní taky budou chtít to nové hasičské auto. A k tomu se tady taky veřejně hlásím jako hejtman, protože si myslím, že určitě o hasiče je potřeba se dobře starat, a to nejenom Drásově. Pomáhají nejenom, když hoří, nebo naopak, když teče voda do potoka, je jí tam víc, než má.
pomáhají se spoustou dalších záležitostí po obci a já jsem rád, že fungují i v Drásově. Chtěl jsem poděkovat panu faráři za nádhernou mši, za Drásov, za všechny, kteří tu byli před námi a z tohohle místa, protože i já jsem měl tu čest necelé 2 roky být starostou, tehdy obce, dneska městyse Drásov. Já bych chtěl připomenout všechny lidi, kteří v minulosti vedli tuto obec. Ať už v pozici starostů, ať už se ta funkce jmenovala jakkoliv, je to prostě odpovědnost, kterou když si na sebe vezmete, tak vás provází. Starostou jste 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu. Já jsem tento týden na Svazu měst a obcí v Olomouci, což bylo velké setkání z celé republiky, připomněl vlastně moje začátky na Drásovské radnici. Nebojte, žádná politická story, to jsme si všichni užili, když jsem se 2 roky zpátky díval na vlastní oči, tam se taky někteří projevili. Ale mám teď na mysli to, že krátce po tom, co jsem se stal starostou, tak tady byly hody. A v hodech v tom vole byl divočák. Já už si nepamatuju přesně, kdo ho vyhrál, bylo to někde dole u potoka, no nicméně druhý den ráno u nás tloukli 2 páni a přišla moje máma a říkala, prosím tě, jsou tady nějací 2 chlapi, co jsi udělal, teď jsi starosta teprve 2 týdny. Tak já jsem šel dolů zjistit, o co se jedná. A pán říkal, vy jste starosta, nevěřící na mě hleděl, že mi bylo v té době 25, já jsem říkal, ano, já jsem starosta. On říkal, no tak mě těší, já jsem okresní veterinář, vy jste měli v tom bole divočáka, nevyšly testy. Takže to je celá pointa, takže prostě jsem potom musel pana okresního veterináře zavést k těm lidem, kteří v tom bole vyhráli toho divočáka, aby jim ho zabavil a sdělil, že jaksi pečinka nebude. Tak je to taková spíš humornější příhoda, určitě jsme tady řešili a řešili jste jako následovníci spoustu dalších vážných věcí. Já jsem rád, že se Drásov rozrůstá. Tím pádem, že má dneska modernější zázemí, co se týká mateřského školství, že se určitě dál věnujete rozvoji základní školy. Jsou tady i momenty, které samozřejmě ve spoustě lidí zbuzují emoce. Všichni ví 70 let, že tu má vést dálnice. Já se teď nebudu pouštět do polemiky jako hejtman, jestli má vést tady, nebo o 300 metrů dál, nebo o kilometr někde jinde, ale prostě jisté je, že v tom územním plánu kraje v nějaké podobě dálnice zamalovaná bude, ať už s panem docentem Firbasem, nebo bez pana docenta Firbase. Věřte, že jsem ten poslední, kdo by chtěl Drásov nějak poškozovat. Tím, že tady někde namaluji nějakou strašnou čáru někomu 50 metrů za barák, ale taky všichni ví, a ví to generace Drásová, že tudy ta silnice prostě vést má a jednou tudy povede. Já vás uklidním podle toho, jak jsem mluvil s panem ministrem dopravy a znám dopravní priority republiky, tak příštích 20 let to nebude. Protože stát má prostě jiné povinnosti, potřebuje zkvalitnit D1, potřebuje dodělat dálniční spojení na Vídeň a s ohledem na to, co se děje v Brně, v Bystrci a v tom nejbližším okolí Brna, z hlediska nejasností v Kuřimi, jestli obchvátíme ze severu nebo z jihu, já se teď znova stávám znalcem z ruky, protože ji za rok budeme schvalovat, tak prostě realizace té stavby opravdu není záležitostí vašeho nejbližšího 1, 2, dokonce si troufnu říct ani 3 volebních období. Co Drásováky trochu trápí, je samozřejmě to, že Drásov byl určen jako objízdná trasa. Získali jsme státní peníze, získali jsme evropské peníze. Já vím, že je to nepohodlné a věřte, že každý týden mě musí náměstek pro dopravu speciálně říct, jak se vyvíjí situace s dopravními stavbami na Tišnovsku, jako i v jiných částech kraje. Na druhou stranu z té vládní pomoci, kterou jsme dostali pro letošní rok jako kraj, tak část peněz půjde i do Drásova. Půjde na to, aby se zrekonstruoval průtak v Drásovém. Díval jsem se, že je to zhruba 15 milionů korun, běží už výběrové řízení na tuhle záležitost a určitě budeme v té věci pokračovat. Já bych vám chtěl popřát, aby na radnici a zastupitelstvu vznikala moudrá rozhodnutí, která zase posunou městy dál. Já se budu snažit, možná z pozice hejtmana, možná i mimo ní, vždycky Drásovu držet palce a pomáhat, když o to Drásov bude stát. Určitě se nebudu vnucovat. Chtěl bych vám všem popřát, aby tady vyrůstaly generace Drásováků, kteří budou pyšní a hrdí. Stejně jako já na to, že jsme Drásováci. A já se k tomu rád hrdě hlásím. No a já doufám, že jsou i světlé okamžiky, ve kterých vy zase můžete být pyšní, že máte svoje rodáky na různých pozicích, jak už jsem řekl, nejen v politice, ale v biznisu, v kultuře, ve sportu. Tak dámy a pánové, bez dalších dlouhých řečí, já bych vám chtěl při pozvednuté číši bych připít na ty 3 sedmičky, protože sedmička je šťastné číslo, určitě i moje, a tady jsou 3, tak to je velká koncentrace, takže Drásov
na vás, na nás, na Drásovák, ať se daří, ať jsme zdraví a